Odtahové auto Tom. Ahoj, Amber. Vypadá to, že máš nějak na spěch. Říkáš, že spěcháš do nemocnice na vánoční besídku? Budete tam mít s malou Amber pěvecké vystoupení? Wow, co pak to bylo? Ale ne, stůj, Amber. Dobrá práce, Amber, tohle bylo těsné. Tak, pojďme do nemocnice. Všichni už tam na vás čekají. Něco se pokazilo, Amber. Tak, to abychom zavolali na pomoc odtahové auto Tom. Ahoj, Tome. Ahoj, Tomášku. Máš pravdu, Tomášku. Kladivo. Tome, Amber potřebuje rychle opravit. Je na cestě na vánoční besídku, kde má důležité vystoupení. Pomůžeš nám? Výborně. Tak jdeme na to. Tom je tady, aby nám pomohl, Amber. Jsme tu. Během chviličky tě opravíme, Amber. Tak, do čeho se pustíme nejdřív, Tome? Podíváme se pod kapotu. Amber nemůže nastartovat, protože se jí přetrhl klínový řemen. To je přesně, co potřebujeme, Tome. Nový řemen. Nejdříve jej budeme muset uvolnit a potom vyměnit. Co ještě musíme Amber opravit, Tome? Amber, neboj. Za chviličku budeš hotová. Díky moc, Tomášku. To bylo milé. Co pak tam máš, Tome? Zesilovač zvuku, aby Amber byla u zpívání víc slyšet? Super, to je skvělý nápad. Tome, a jak je na tom baterie? Musíme zkontrolovat, jestli je bezpečně na svém místě. Tak, a je to. Jsi opravená, Amber. Co pak se děje, malá Amber? Že nechceš zpívat bez své maminky? Nebudeš muset, podívej. To je ale krása. Mějte se všichni a brzy zase na viděnou.
přetahové auto Tom. Ve městě aut roste jeden domek za druhým. Vypadá to, že to poslední, co jim zbývá, je střecha a je hotovo. Tohle tedy nezní dobře. Charlie, jsi v pořádku? Nemůžeš otáčet jeřábem. Vypadá to, že potřebuješ odtahové auto, Tom. Jedině tak zvládneš dostavět ty domky. Hej, Tome, baví tě točit se takhle kolem dokola? No, kéž by mohl Charlie dělat to stejné. Zasekl se mu jeřáb a vůbec s tím ne. Pomůžeš mu? Tak, zjistíme, v čem je problém. V otočném mechanismu je prasklina. Milej zlatej Charlie, že ty jsi nepoužíval olej na promazání. Neboj se, Tom umí opravit úplně všechno. Máš pravdu, musíme odšroubovat ty velké šrouby a sundat jeřáb. Až pak můžeš nahradit zlomený kroužek. Který klíč použiješ, Tome? Máš pravdu, na tuhle práci budeme potřebovat ten největší. Počkej, musíme se ujistit, že se celý jeřáb nezřítí dolů, když to odšroubujeme. Tak je to lepší. Tak jo, pojďme vyndat ty šrouby ven. Tak a teď bude Tom schopný vyměnit ten otočný mechanismus. Máš správnou součástku, Tome. Tahle má tvar trojúhelníku, Tome. Zkus to znovu. Ne, tohle je zase čtverec. Ty potřebuješ kruh. Skvělé. Tak a teď odstraníme ten starý otočný mechanismus a nahradíme ho pěkným novým. Super, teď už stačí jen vrátit Charlieho jeřáb zpátky a dostavět všechny ty domky. Udělej pro nás otočku, Charlie. Skvělá práce, Tome. Může už teď Charlie pokračovat v práci? Že pro něj ještě něco máš? Plechovka oleje, aby si Charlie znovu nezasekl jeřáb. Díky za všechno, Tome. A měj se.
Ahoj, Charlie. Vypadá to, že máš dneska rušný den. Mm. Ale ne, Charlie. Máš pokažený hák. Ale neboj se, Charlie. Otahové auto Tom tě dá dohromady během několika minut. Počkej tady, než ho přivedu. Hej, Tome. Jeřáb Charlie má potíže. Pojďme za ním. Přesně tak, Tome. Pokračuj touhle cestou. Tome, vidíš někde Charlieho? Podívej, támhle je. Pospěšme si za ním. Hej, Charlie, Tom je tady. Pojďme tě odvést do garáže, Charlie. Těžká práce, viď? Pojeď. A všichni pěkně do garáže. Charlie, Tom tě teďka prohlédne. Nejdříve vyměníme hák. Pojďme se podívat, co máme na skladě. Bude nám stačit tenhle, Tome? Máš pravdu, ten toho neunese dost. Co tenhle? Máš pravdu, to je přece kotva. A co tenhle? Perfektní. Vypadáš skvěle, Charlie, a to vše díky Tomovi. Ještě něco, Tome? Otočná plošina nefunguje úplně hladce, Tome. Co navrhuješ? Ano, máš pravdu. Pojďme to zkusit spravit francouzským klíčem a bude to fungovat mnohem lépe. Tady je francouzský klíč. Perfektní. Charlie, pojďme se podívat, jestli tvoje otočná plošina už funguje lépe. Paráda. Co se stalo, Tome? Nějaký problém? Aha, jasně. Pokažené přední světlo. To jsme mohli snadno přehlédnout, ale hádám, že to pro tebe vůbec nebude problém, Tome. Jsem si jistý, že to hned opravíš. Jakou velikost předního světla budeme pro Charlieho potřebovat, Tome? Tak co myslíš, Tome? Jasně, máš pravdu. Tohle vypadá skvěle. Charlie, teď máš nové přední světlo. Není to super? Napadá ti ještě něco, Tome? Super nápad. Pojďme Charlieho osprchovat. A jdem na to.
Teď vypadáš jako ze škatulky, Charlie. Taková proměna. Skvělá práce, Tome. Měj se, Charlie. A s tebou se, Tome, uvidíme brzy. Měj se. Tome, hej, Tome, šup, šup, vstávej, zvoní ti telefon. Co se stalo, Tome? Ajeje, traktor Ben má potíže. Tak jedem. Bene, neboj se, to může na cestě. Pomůže ti během chviličky. Tome, vidíš tu někde Bena? Podívej, tady je. Pospěšme si. Ahoj, Bene, jak se máš? Co se děje? Ben říká, že má pokažený motor. Taky, že jo. Pojďme tě vzít do garáže, Bene. A jedem. Právě jsme dorazili do garáže. Bene, Tom tě teď pořádně prohlédne. Začneme tím, že tě trošku očistíme. Asi jako nový, Bene. Celý se leskneš a to jenom díky Tomovi. Tak, co si myslíš, Tome? Máš pravdu, Tome. Pojďme zkontrolovat motor. Vypadá velmi poškozeně. Bude tenhle ten pravý, Tome? No dobrá, vypadá to, že máš konečně ten pravý, Tome. Ahoj, Bene, našli jsme pro tebe nový motor. Co na to říkáš, Bene? Perfektní práce, Tome. Co se stalo, Tome? Ještě nějaký další problém? Aha, zpětné zrcátko je rozbité. Málem jsme to přehlédli. Ale předpokládám, že to nebude problém. Tome, tohle určitě zvládneš levou zadní. Našel jsi něco, Tome? Vsadím se, že ano. Tak, Bene, a teď máš nové zrcátko. Není to super?
Vypadáš úplně perfektně. Měj se, Bene. A uvidíme se brzy, Tome. Měj se.